Lidi, zrovna jsem vám chtěla ukázat teď v tuhle chvíli, jak se budu uklízet svoji poličku, takže vám ukážu před a po. Před. Jdeme to uklidit. OK. Takže laky, dáme třeba. Sumka na to dosátu. Řeben, zakážu se. Všechny jochy. Které jochy dáme, předtím to. Všechny spojky. Gér, tohle, to budeme trochu takhle. Já jsem ještě make-upy. Mám dvě. Mám tam zase další dolů. Všechno půjde dolů. Make-up teď vyndáme. Takže make-up sem. A takhle vypadá výsledek. Mám to ještě nás takhle klasicky a takhle ještě tak vypadá výsledek. Téma. Teda make-upy dvoje. Hello God Stuff od Essence. A je to na pory. Tady mám potom lepkár, bronzer, jelení luj, svíčku, mám různé lesky. Tady mám vrtěnky, tady mám různé takové ty řasenky, linery, ještě co chápete. Tady mám laky na nechty, no tady mám tady na vlasy, to je takový ten stříkač, chápete. Potom deodorant, voňavka, Isana na obličej. Tady ta retinka, co jsem si vyrabila jako malá, nepoužiju, ukážu. Takhle vypadá hrozně teda, jako ona svítí ve tmě, takže jako toto. Takže jako je dost nepříjemná, takže když si ji nanesu, teda nedávám si ji, když si ji jako nanesu, kdykoliv, tak vlastně ona začne svítit, i když zasnete. Takže tu retěnku nedoporučuji. Měla jsem ji od malička a je, myslím, že z bambule, ale nechci vám kecat, nebo je to ze šefory, to není. Možná je to z toho ze Since, tam dříve měli takový kolekce. Pa!